vydám nový hit, vlastne písničku, ktorú som si vymyslel sám, svoj text napísal sám, takže vytvořím písneň, ktorá je pohoda. Jako, ja viem, že to říká, že Mike je pán, že vymyslel tú pohodu, ale ja som proste napísal vlastný text, ktorý text bude, ktorý si mi proste líbí a proste ktorý proste podľa toho na mne trošku sedí. A je to roku 2018. Chodí po venku, to je pohoda. Sedí doma u počítače, to je pohoda. Být na Facebooku, to je pohoda. Mít papír na auto, to je pohoda. Ožírat cukrovi, to je pohoda. Na mobilu mít puštěný koledy, to je pohoda. Ožírat se s kamarádem, to je pohoda. Oslavit Silvestra, to je pohoda. Mít iPhone, to je pohoda. Mít na sobě tričko Adidas, to je pohoda. Mít na sobě tepláky Puma, to je pohoda. Mít na sobě ponožky Nike, to je pohoda. Tento hit není vůbec starý, je nový, ode mě. A nebude se mě přijíkla, je to kravina, co říkám já, je to blbost. Mít třetící reprák, to je pohoda. Poslouchat moji hudbu pořád dokola, to je pohoda. Zpívat moji hudbu, to je pohoda. Nosit mikinu, to je pohoda. Být borec, to je pohoda. A nebete si tady z toho, co zpívá, vůbec žádný smysl. Toto je jenom blbá písnička, kterou jsem si myslel. Jenom taková prostě pro začátek, aby se trošku se mi rozjelo, měl bych zadebirateru a takhle. Prostě tady tu písničku jsem vytvořil proto, abych trošku si navedl na něm své fanoušky. Mít oblečení, to je pohoda. Sledovat Mike Pan, to je pohoda. Mít mobil Samsung, to je pohoda. Chodit za školu, to je pohoda. Koupit cigarety, to je pohoda. Jezdit autem, to je pohoda. Volat s někým, to je pohoda. Žrát zadnice s vámi, to je pohoda. Chodit do hasiču, to je pohoda. Sedět na gauči, to je pohoda. Být kuchařem, to je pohoda. Mít doma marče, to je pohoda. Rozbít si počítač, to je pohoda. Rozbít nikomu okno, to je pohoda. Na mobil nahrát si moji písničku, to je pohoda. Chodit s někým, to je pohoda. Prdnout si a brknout si, to je pohoda. Kopnout do zdi, to je pohoda. Hlavně bacha, toto zkoušejte nikdy, je to bolavý. Já jsem zkoušel už jednu napadníku, bolo, to je kráva. Užíznou si prst, to je pohoda. Jít s kámošem na fotbal, to je pohoda. Udělat si fotku, to je pohoda. Mít fanoušky, to je pohoda. Líbá se si svojí holku, to je pohoda. Mít společnou fotku je svojí přítelkyni, to je pohoda. Posrat se, to je pohoda. Koukat na televizi, to je pohoda. Ztratit klíče, to je pohoda. Hit roku 2018. Odebírejte můj kanál, je to super. Bude fuck you bitch písnička. No, nevím, dáme tady 250 lajků, třeba. 250 lajků tady hodíme. Komu se to líbí nebude, tak hodí dislike, může na vás. Záleží podle toho, jak se vám to bude líbit a všechno. Podle toho už nějak se vám ta písnička bude líbit. Trošku mi to měl takovou atmosféru písničkovou. A prostě záleží na vás, jak se vám to bude třeba líbit. Hodíte like, podle toho dislike, komu ne. Ať prostě kdo chce, až jde na moji písničku. A můžete učit, jaký mám já. To je pohoda. Zumec lidí.